lolku bude toto předělané, to lolko jako update a všechno tam bude úplně jinak vypadat? Jo, vím. Myslíš, že to je pěkné? Jistě. Já vím. V mojem světě ne. No Maros, co ten tvůj kluk teda už ti odepsal? Co máš? Už ti ten tvůj kluk odepsal? To je holka, ty demente. Jo, zase. Piňo, já ti pošlu její fotku, jestli chceš. No. Devad, jo? Jo. Já nevím. To je dobrý nika. Zidane. Zidane, ne Zidane. Jo, tak mi Maro pošli tu fotku. Marku, fakt ti není vedro, vole, se ti zapotí prdel a pak se budeš muset jít umít, vole. On to utře do šály, bo. Marku, ale mě tu smrdět nebude, že jo? Proč bych ti směl smrdět? No nebudeš tady spát v tom případě. No. Pocený jak prase při zabíjačce, vole. To jsi ty, Maro? To je ten kluk? Jdeme, to je kluk, jo? Hej, Maro, ty jsi to nepoznal? To je přeoperovaná, vole. Jo, jasně. Ty jsi to fakt nepoznal. Ale z tohoto se ti asi pozvrací. Počkej. Do ksichtu. Co? Kopl kuň do ksichtu. Koho? Jo. Proč? Že tak vypadá. Nevím, ukaž si, jak vypadáš ty třeba vypadáš líp. Já nevím. Si nezaplo webku. No to zapni. Jo, vlastně zapl. Jirka, to je ten tvůj kluk? Ne, to je ten kámoš, jak s ním budeme, on je ze Slovenska. Proč máš v komplu fotky kluků, ty vole? Stěmendo, mohu já ti ukázat vidíš tu fotku? Ježiši, ale ty jsi fakt ukryl. Ale vidíš tu fotku jeho? No ty jsi gay. Vidíš, co udělal, vidíš co vidíš ho? No však, on. Oni mu tam psali na Facebook, že mu tam hodí penízky do pusy. Však nevidíte na tebe. Ale fakt. Oni mu tam. Jo, však to psali na tu fotku, že mu tam hodí peníze. Ty vole. Akci na klidně si chci. Ježíš, Maria. Takže dopočítat, a počkej, to se možná nedopočítám. Kurva, jo, vlastně je to rychlejší takto. Takže 125 souborů, to není všechno, jo. A dalších 125, já neumím počítat, počkej, musím to spočítat. 207 jich mám, jo? Dobré, ne? Kriste. Piňo, je to dobré, ne? Do čeho to utíráš, do šály? No, jsi prase, do brousku. Do čepky a pak se zdáváš na hlavu, co? Počkejte, já udělám srandu, jednu. Počkejte. Maro dělá srandu. Už to se jdu dívat. Kectokujeme vonku, zrebený Stokujeme vonku. Hej vole, počkej, to je ten, který půjdeš o prázdninách. Paťo mrňo, teďka se nedívá. Paťo mrňo, teďka se nedívá. Co dělá? Ty ho nevidí. Už ne, vole, co dělal, kriple? Maro, ještě, to je prdel, ještě. Tak kriple. Paťo se nedívá, ukaž mu to. Dělej, mrňo. Marku, nic nevidím, ty kriple. On si pustí tu písničku. Čuj, dělej, jako mrňo, dělej. Omogo, Marku. Ježíš Maria. To je kriple. On něco pil, Paťo. Co je, Luky?
Kdyby ho fakt Paťa Pojď něčím za mrdnul. sekundu, už nic ne. Ne, čekaj, jako ne, že půjdeš na mé světě, ne. Vždycky dělají jabén do hlavy, vždycky tam že jsme v tom piči, nebejstě. Kurva. Proč se to seká? Mně se to seklo zás. Piča, až se mi tam otevřela ta fotka, ten Jirka, ty vole, jak tam penízky házet do pusinky. Jirka, počkej, to je ten, s kterým pojedeš to? Jo, tě tam bude. A ta chodí s tím červeným, s tím, jak jsem to poslal. S tím chlapem velkým. To není moje holka, to je jeho holka. Toho, jak jeho holka. Jaký luky? No konečně fiču. Jaký luky? Píňo, mě bolí hlava, já už repovat nechci. Mě už bolí hlava. Drž hubu. Marku, To je, Marku, no. dusíš se tam černýma žaludama? Kde? Kde s černýma žaludama? Co to máš za čuráka u pusy? Kde? Kde? Jakého čuráka? Vidíš tu černou Kláru, co má skoro v hubě? Toto? Jo. To je mikrofon. No, dej si to do pusy, Ne, to je sranda. čurák, vole. Je ale nějakej tenkej, ne? Jak se vidím? Jak to, že já to nevidím sebe? Vidíš se, kripl. Jak dám, abych se viděl já sebe? Mně to nejde, počkejte. Já chci být na prvním místě. Máro, kaš na to by se smál. Jak teďka? Tento čurák. V mojem světě neprežiju žádné kurvy, nedoprajem příběh ani žádné lesby. Já jsem panic ve 20, tak se z toho neposeru. Oh my god, já nevím, jestli se mám smát nebo brečet. On už brečí. Kdo brečí? Píňo, já to robím pro malé piče, jak tupé opiče. Hudba, světa, nebe, peklo, inferno, raj. Děkuju. Pičo, vy mě nahráváte? Jste úplně drvlý, vole, já vám všem, já vám najdu všechny, že, On vám všem vylíže kokoty, prej. ne, já vám všem najdu ženská, ale nedávejte mě na YouTube, prosím vás, děkuju. Ženské s čurákama. Ne, Pasko, Menší mail. Pasko, Paťo, moc bych Packo, něco packa, ty kurvo. No, zítra máš Stranej, vole, homouši. Paťo, zítra máš 17 a taky jsi paní. Tak si vylíš prdel. Jestli do 20 000 zajebu, tak se z toho asi pojebu. A možná se aj poseru z toho. A koho to zajímá, vole? Prečo? Zaspívej nám jebem na to. Starafambo button ty buzik jeden. Drž hubu. Jebem na to, jebem na Drž to. hubu. Do button ty buzik vyjebaný. Rytmus je nejlepší, já jsem jeho zástupce. Zástupce? Ne, No mě keca. poser. Co to kurva je? Nic. To teď valí Vojta. Co to je, ty vole? Kdo se nestydí? Já, že se nestydím? Počkej, ty mě vystaň nahráváš a pouštíš to nějakým holkám, že? Já nevím, tak třeba ne, ale tak on je panic, že v 17. Ty On se- 21. prostě ne, já mám 19, Píňo, kurva. Nepřidávej mě, prosím tě, děkuji. Jsi teplá ryba, vole. 17 jsi panic, já mám 19, Jsi tak piču. pasu taky. A co jako? A musíš to říkat, že jsi píča panic, kurva, nejhomouš. A ty jsi taky? Mě to nezajímá. Děkuju, fajné. Já Protože to ty si vím, že poprvé si, vole, zašukáš ve 40 s číšníkem. A ty kdy, když hraješ furt jenom lolko? No ale já něco dělám, vole, ty co? Teďka třeba Ty nehraj. jenom leštíš klobásu, vole, u free videa. Ano, ty seš fakt uchyl, vole.
No, Běž odpověď radši na mě. dívat, vole, na to porno, jak tam ty babi žerou ty granole, vole. Jsi